Tak v první řadě já to asi nevnímám jako potíže, je to běžná součást života. A dřív jsem se hnedka vrhnul do nějakého řešení, dneska s odstupem času to vnímám tak, že pokud to počká aspoň do rána, tak si to napíšu na papír, jdu se do toho dobře vyspat a ráno si dřív vstanu, udělám si svídenní rituály, a jako je cvičení, dobře se napít, dobře se najíst. A stává se mi, že už v průběhu toho procesu těch denních rituálů vypadne několik řešení a ty pak jdu prostě udělat. Takže nevnímat to asi jako potíže, nechat si to projít hlavou a hlavně se u toho dobře cítit. Dělat všechno pro to, abyste se vycítili fajn, a když se vycítíte fajn, pak tom i ty vnější věci, které vnímáte v první fázi jako potíže, se jako potíže tolik nezdají.